Katolická církev v Česku začala rozprodávat svůj majetek. Od roku 2030 ji totiž přestane financovat stát a svůj provoz si bude muset platit sama. Největší pozornost v uplynulých týdnech vyvolal chystaný prodej historicky cenné Jindřišské věže v Praze. Pražské arcibiskupství kvůli němu kritizují členové místní farnosti i hlavní město Praha. Zástupci církve se brání, že na nutné opravy nemají finance. Odborníci přitom poukazují na to, že církev přichází o desítky milionů při prodeji lukrativních pozemků v okolí Prahy. Více Jana Neumannová a Ondřej Golis. Mně to trochu připadá jako takový vexláctví nebo kupčení, jo. Jdu vás na chvilku zastavit, já mám prosbu. Měli se obrátit nejprve na město nebo nabídnout to přímému odprodeji. Katolická církev schání peníze, kde se dá. Rozprodává majetek a chce se vrhnout na podnikání. Po zdvižení vyvolal chystaný prodej historicky cenné Jindřišské věže. Já vás vítám v 10. nejvyšším patře Jindřišské věže. Někteří tomu říkají, že jsme v pokojíčku. Vypadá to tak, ano. Tady nahoře, nade mnou, je zvonkohra, kterou my jsme sem nechali udělat, když jsme si vlastně tu věž pronajali. A můžeme si ji pustit? No samozřejmě, to je moje radost. Ty věže jsou vždycky důležité pro ta místa, jsou to takové majáky a ona je Praha těmi gotickými majáky vlastně protchnuta, čili se k ním musí přistupovat s velkou vážností. Jindřišská věž je klasický biznisový projekt, který jsme vyhodnotili jako pro nás nevýhodný. Hlavní ekonom pražského arcibiskupství Jan Balík pro náš pořad o hospodaření odmítl mluvit před kamerou. V reportáži proto používáme jeho reakce natočené pro zpravodajství. V roce 2030 stát katolickou církev přestane financovat. A svůj provoz, jako například platy duchovních, bude muset církev hradit ze svého. Vyplývá to z dohody o církevních restitucích, kterou v roce 2012 po bouřlivém jednání schválila poslanecká sněmovna. Pro 102 proti 1 konstatuji, že návrh zákona byl přijat. Už slovo restituce napovídá, že se jedná o návrat do původního stavu. To znamená návrat do stavu, kdy církev vlastnila řadu nemovitostí, pozemků, budov a byly komunistickým režimem odňaty. Majetek, který nebylo možné vydat, a to z toho důvodu, že už nebyl ve vlastnictví státu, byl nahrazen finanční náhradou. A to v případě katolické církve činí bezmála 50 miliard korun. Musí hospodařit s tím, co vybudují, co budou mít jako svoji hospodářskou činnost a z těchto svých vlastních prostředků budou moct financovat svoji činnost duchovní. Největší pozornost vzbudil záměr pražského arcibiskupství prodat historicky cenou Jindřišskou věž. Je to zvonice ke kostelu svatého Jindřicha a Kunhuty. Traduje se, že věřící vybrali peníze na zvon. Tady se nachází ten dochovaný zvon. Je to mimochodem 10. nejstarší dochovaný zvon v Praze vůbec. Po dlouhá staletí věž patřila místní farnosti. Na počátku tisíciletí ji pronajala soukromé firmě. A ta v ní na své náklady vybudovala moderní vestavbu. Jak to vypadalo, když jste sem poprvé přišel? Tady vlastně od spoda až nahoru na vyhlídku byly provizorní schodiště a žebříky, desítky, možná stovky holubů, mnoho nákladňáků holubího trusu. Všechno to bylo hodně nebezpečné sem vůbec vstupovat. Tady krásně je ukázka té naší vestavby věže do věže. A já vždycky dětem říkám, kdyby přišel obr a tu kamennou zástavbu vytáhli nahoru, tak ta vnitřní vestavba by stála. Říkáme, že jsme postavili věž ve věži. Památkáři nám dali podmínku, že se té původní věže v podstatě nemáme dotýkat. Jak už zaznělo, pražské arcibiskupství chystá prodej věže. Tomu se podivuje její současný nájemník. Podle smlouvy tady může podnikat až do roku 2044. V tuto chvíli se domnívám, že je potřeba si říct, co se vůbec prodává. Dle mého se prodává obvodový plášť Jindřišské věže a krov.
s jakýmsi závazkem majitele, že se o to bude starat a udržovat to tak, aby to bylo v dobrém technickém stavu. Známili vám to? Ptali se vás na váš názor? Generální vikář mě nekontaktoval žádnému jednání mezi náma a arcibiskupstvím o prodeji Jindřišské věže nedocházelo. Pan Podzimek zvažuje, že svoji nájemní smlouvu prodá také. Výhrady k prodeji Jindřišské věže má ale i hlavní město Praha. Jde totiž o významnou památku. Mě bohužel velice mrzí ten způsob, jakým jsme se vlastně o prodeji Jindřišské věže dozvěděli. Že arcibiskupství neoslovilo hned na úvod město nebo městskou část. Já jsem se o prodeji Jindřišské věže dozvěděl z médií. Takže jste třeba neinformovali o tom dříve. Proč? Nebo informovali jste? Já bych se k tomuto nevyjadřoval. Nechcete to říct, proč, když tam jsou tak dlouho? Protože to je vždycky trochu jinak. Je to vždycky trochu jinak, nechci se k tomu vyjadřovat. Jindřišská věž je jednoznačně dominantou toho prostoru. Je to stavba, která je mezi Pražany známá. Takže pochopitelně my usilujeme o to, aby ta stavba neskončila v nesprávných rukou. Je vedle kostela, je to střed takové malé vesnice uprostřed nového města, kde se dochovaly historické domy, škola, fara. A taky nám to ukazuje, jak to nové město původně vypadalo, než se proměnilo v 19. a 20. století. Praze nezbývá, než se přihlásit jako řadový zájemce. Oproti konkurentům má ale svázané ruce. Nemůže zaplatit více, než je cena obvyklá, kterou určuje znalec. Jak ale vyplývá z výroků generálního vikáře Jana Balíka, pro arcibiskupství je jediným kritériem co nejvyšší zisk. Víme, že nám to vynese ještě daleko víc finančních prostředků, než jsme očekávali. To, jakým způsobem arcibiskupství s ní teď nakládá, to se spíš, omluvte mi jako tvrdší slova, ale mně to trochu připadá jako takový vexláctví nebo kupčení, jo. A proto mezi místními farníky vznikla petice proti prodeji Jindřišské věže. Jak už víme, právě místní faře původně věž patřila. Ta věž vlastně patří naší farnosti celou dobu, historie, včetně komunismu. Vlastně to arcibiskupství nemá vůbec žádné zásluhy na existenci té věže. A najednou v roce 2008 si ji vezme do svého majetku. Přitom místní kostel je mezi věřícími populární. Kromě Čechů sem chodí i Maďaři a Slováci. A vy na to koukáte jak? Že se zbavují takové památky? Určitě to dobře není. Já si myslím, že majetek by měl zůstat tam, kde to patří, a je to zbytečné. Co patří církvi, mělo by být církvi. Tak nech si s tím robí a čo chcou, keď je to v jejich vlastnictve. No, moc se mi to nelíbí, protože myslím si, že by to mělo zůstat v církevních rukách. Patří to tady k tomuhle kostelu, takže myslím, že to k tomu patří. No radši by som, keby to zůstalo církvi. Už len z důvodu historie. Přece nejde, aby arcibiskupství takhle rozprodávalo majetky, dědictví našich předků za staletí. Teď za to inkasuje nějaké peníze a nikdo z nás vlastně neví, co s těmi penězi pak bude. Nejde ale pouze o Jindřišskou věž. Pražské arcibiskupství musí odrážet kritiku, jak s majetkem navráceným v církevních restitucích zachází. Ty základní rozpaky budí asi v církvi samotné, poněvadž najednou v souvislosti s arcibiskupstvím slyšíme o business modelech, finančních strategiích a taktikách, a to je něco, co spíš spojujeme s nějakou klasickou firmou, nikoli s církví, která má primárně úplně jiné úkoly. Můžeme se podívat na některé podnikatelské projekty, o které se pražské arcibiskupství pokusilo. Příkladem neúspěšného podnikání katolické církve je tenhle zámeček v Dolních Břežanech. Pražské arcibiskupství z něj za 250 milionů korun udělalo luxusní hotel. Teď se ho chce zbavit, prý nevydělává. Tady jsme u zámku Mostov poblíž Chebu. Tenhle ten zámek církev koupila, následně ho částečně zrekonstruovala. No a potom ho prodala soukromé firmě. My se tady zajímáme o ten zámek. Jak ho chcete koupit? Ne. Ono, že někdo koupil, ne? A je na prodej? Není. A neukázal byste nám to trochu? Nemůžete. Nemůžu. Proč? No proto.
U nás v Pražské arcidiecéze jsme vytipovali různé nevýnosné nebo obtížně spravovatelné nemovitosti a snažíme se je dobře prodat za takovou cenu, kterou můžeme potom věnovat do buď hospodářské činnosti, to znamená do nájemního bydlení nebo do rozvoje lesního hospodaření, anebo potřebujeme určité zdroje na dlouhodobou podporu, například školství. Arcibiskupství ve velkém prodává i lukrativní parcely kolem Prahy. A to ne moc úspěšně, jak informovaly Lidové noviny. I my jsme se na některé prodeje podívali blíže s realitním expertem. Ten porovnával ceny, za které prodávalo arcibiskupství, s jinými prodeji v obdobných místech. Jsme přímo na hranici obce Dolní Břežany. Na levé straně máme zástavbu rodinných domů s veškerými sítěmi. Jak vy hodnotíte ten prodej? Prodej hodnotím jako podceněný. Celková ztráta v tomto případě podle mého názoru je 32 milionů. Jsme v Praze 12, městské části Cholupice. Nedaleko bude, doufám, brzy dostavěna konečná stanice metra D. To znamená zase velice zajímavé místo, lukrativní. Prodejní cena měla být několikanásobně vyšší, což je dle mého názoru ztráta opět kolem 32 milionů. Tady se ale prodávaly ještě další pozemky v této oblasti a to jsou jaké? Pár set metrů od tohoto místa došlo k prodeji dvou pozemků přímo na hranici městského obchvatu a zde opět byla ztráta něco okolo 12 milionů. Jsme v Dobřejovicích na Praze Východ. Zde bylo prodáno opět několik parcel. Jednu z nich vidíme, jedná se o tuto parcelu. Ztráta je zde okolo 4,5 milionu, konkrétně za tuto parcelu. Ukázali jsme si několik konkrétních případů, kdy arcibiskupství tratilo. O kolik peněz tedy mohlo celkově přijít? Všechny tyto parcely jsou velice lukrativní parcely na zajímavých místech, v blízkosti inženýrských sítích, v blízkosti komunikací, to znamená do budoucna samozřejmě velice zajímavé. Celková ztráta u všech parcel po propočtu činí až 85 milionů korun. Prodeje provádí arcibiskupství transparentně, většinou prostřednictvím realitních kanceláří na základě znaleckých posudků a celý proces podléhá dohledu Ekonomické rady arcidiecéze. Všechny tyto transakce se odehrály pod dohledem někdejšího výkonného ředitele Pražského arcibiskupství Antonína Jurigy. Přišel jsem v éře kardinála Dominika Duky. Dnes už na arcibiskupství není ani jeden. Duku loni na postu arcibiskupa vystřídal Jan Graubner. Po jeho příchodu Antonín Juriga náhle skončil. Já už tam ale zaměstnaný nejsem a nerad bych poskytoval nějaké informace bez jaksi souhlasu bývalého zaměstnavatele, nemám to oprávnit. Můžete si ten souhlas opatřit, nebo jak bychom to udělali? Zkusím to. A ozvete se mi? Ozvu se případně. Pan Juriga se už neozval a nezvedal telefon. Pan Juriga odešel z arcibiskupství pražského na základě zrušení pracovní pozice výkonného ředitele. K tomuto rozhodnutí dospělo arcibiskupství ze zcela jiných důvodů a netýkají se podezření, že by dotyčný ekonomicky poškodil arcibiskupství. Nemovitosti, které jsme ukázali, koupili různí lidé. Spojuje je osoba podnikatele Jana Číška. S ním kupci pozemků působili ve firmách. Sám Jan Čížek si od pražského arcibiskupství pronajímá již zmíněný zámek v Dolních Břežanech. O reakci jsme ho požádali přes jeho společnost CF Property. Společnost CF Property neshromažďuje informace ohledně případných vztahů jednatele společnosti a proto v této věci nemůže cokoliv komentovat. A co na to kupci zmiňovaných pozemků? Snažili jsme se je kontaktovat. Dobrý den. Co se ptáte právníků? Tak tady sídlí advokátní kancelář, takže jsme získali nějaký kontakt, na který můžeme zaslat otázky. Klient se seznámil s nabídkou prodeje nemovitostí standardně, to znamená v internetové inzerci. Pokud je nám známo, pak nabídka prodeje byla inzerována několik měsíců. Z jeho strany byla akceptována cena, navržená prodávajícím, a tuto cenu klient považuje za cenu obvyklou. Nepochodili jsme ani u dalších dvou firem, které koupily pozemky v Cholupicích a Dolních Břežanech. Tak tady je zřejmě jenom virtuální sídlo firmy, takže kanceláře tady nenajde. K záležitostem týkajícím se smluvních vztahů se nemohu jen tak bez dalšího bavit s třetími osobami.
Katolické církvi nezbývá, než se postavit na vlastní nohy. Jak jsme ukázali na několika případech, zatím její kroky budí spíše rozpaky. A co na to hlavní hospodář pražského arcibiskupství Jan Balík? Opakovaně jsme ho žádali o rozhovor před kamerou, to ale odmítl. Proto jsme se vypravili zeptat se ho přímo před budovu pražského arcibiskupství. Dobrý den. Já jsem Jana Neumannová z České televize. Můžu vás na chvilku zastavit? Já mám prosbu. Já jsem se vás chtěla zeptat na pozemky, které arcibiskupství prodávalo. Můžete nám říct, proč arcibiskupství prodávalo pozemky, když odborníci říkají, že to bylo pod cenou? A skupině podnikatelů, můžete nám k tomu něco říct, jak ty prodeje probíhaly? Můžete se zastavit, prosím, a říct nám k tomu pár slov, jak ty prodeje probíhaly? Můžu...